Babičko, máš dost času, nechoď ještě spát. Peču chleba, husí pasu, hrušky musím načesat. Vstůj, sluníčko, nevíš ani kolik práce mám. Ráno vstávám za svítání, večer za tmy uléhám. Nezapadej za horami, poděš ty, co jsou tu sami. Stůj, sluníčko, stůj a vyplň sen můj. Mám, sluníčko, velké přání, dcerušku chci mít. Malou něžnou k zulíbání, jenom pro ní budu žít. Dám, sluníčko, ráda za ní všechno to, co mám. Smutno je až k uzoufání tomu, kdo je pořád sám. S dceruškou bych si tu hrála, smála se a pracovala. Stůj, sluníčko, stůj a vyplň sen Maminko, maminko, tady mě máte? Maminko, maminko moje, co pak vy mě nechcete? Jaká jsi ty roztomilá holčička, modroučka, jako pomněnka. Jsem pomněnka a budu vám pomáhat, maminko. Jak pak bys mi mohla pomáhat, taková malinká slabonka. Budeš mi zpívat a tančit, to bude práce až dost. Kde pak, to tak. Hned dnes odpoledne půjdu do města na trh prodat vajíčka. Ale děvenko, co to povídáš? Vždyť ani košík neuzdvihneš. O, já zastanu práce, maminko. Však uvidíte. Jablíčka očešu, chleba s vámi napeču, ve světničce poklidím. Ty moje holčičko, drobečku, pomněnko modro oka. Jak se nám daří, maminko? Náramně, pomněnko. A kdo prodal ve městě vajíčka, maminko? No přece pomněnko. A kdo očesal jabloňku? Kdo jiný než pomněnka? Kdo napekl chleba, maminko? Pomněnka. A kdo jí pomáhá? Maminka. Hej, je tu někdo? Mám žízeň a hlad. Máš-li žízeň? Ve studánce je vody dost. Jsem princ a všechno mi tu patří. Stačí jen slovo a každý mi rád poslouží. Ať si kdo jsi, posloužíš mi taky. No tohle se mi ještě nestalo. Ty se mi budeš smát?
Mám doopravdy hlad a žízeň. Pěkně prosím, nenašlo by se tu nějaké sousto? No vidíš, to je jiná písnička. Já jsem snad v začarované zahrádce. A snad se odtud nikdy nedostanu. Ale dostaneš, princi. Co pak bychom si tu s takovým rozmazleným princem počali? A kdo pak ti řekl, že jsem rozmazlený, ty maličká drzá holčičko? No jen se neschovávej, ať si tě dobře prohlédnu. Počkej, neutíkej. Kde jsi? Maminko, sluníčko moje, dceruško nejdražší. Už je čas k obědu. Budeme mít polivčičku a v dolečky sta... rohem. Můj ty světe. Náš pan princ, pěkně vítám. To je vzácná návštěva. Buď zdráva. Je vidět, že víš, co se sluší a patří. Dovedeš jinak uvítat svého prince, než ta tvoje malá, nafoukaná dcerka. Co pak ti vzácný princi udělala poměnka? Poměnko. Vidíš? Už zase začíná ta tvoje poměnka. Musí mi nějak potrestat. Odpustí vzácný princi, je hodná, věř mi. Nesměj se, poměnko, nebo se rozlobím. Víš co? Prodej mi tu svou poměnku. Za nic na světě, vzácný princi, je to moje jediná radost, jediné potěšení. Ale já ji chci mít na zámku. Všechno je na ní hezké. Modrá sukínka, ještě modřejší očka i prostořeký jazyček. Bude nám tančit a zpívat. Poměnko, a ty bys chtěla? Nechci vás zarmoutit, maminko. Ale ráda bych viděla, jak prince na zámku poslouchají. Nechte mě jít, maminko. Už bych měl jít. Ale bez poměnky se mi nechce. A co, jestli s tebou nebudu chtít? Mou princovskou vůli musí poslechnout každý. Už zase začínáš? No, chtěl jsem vlastně říct, že se ti u mě bude náramně dařit. Poz vás ne princi na zámek, ale jestli pak najdeš cestu.
Máš pravdu. Já jsem vlastně zabloudil. Jen pojď, já tě dovedu. Maminko moje, netrapte se. Však se zase brzy shledáme. Měj se dobře, dceruško. Budu na tebe pořád vzpomínat. Hop! Pomněnko! Kde jsi byla? Brzo jsem vstala a podívala se pod pokličku, co ti kuchaři vaří k snídani. Přivítala jsem v zahradě poupátka žluté růže, co se dnes ráno narodila. A co jsi dělal ty? Čekal jsem na tebe. Ty pořád zahálíš. Už z rána jsem spravedlivě rozsoudil psi. Potrestal jsem učedníka, který okradl svého mistra Zlatnického o vzácnou jehlici. Já vím. A to je ti málo? Víš, já bych jinak soudila. Učedník byl zcela nevinen. A jak to víš? O, já vím věcí, co neví ten, kdo sedí na trůně jen jako za pecí. Ty ses urazil. Tak si tu buď princi zdrav. Pomněnko! Počkej! Zvonila jeho jasnost? Propustíš učedníka z vězení, toho, co jsem ráno dal zavřít. A povoláš mi znovu mistra Zlatnického k rannímu slyšení. Rozumím dobře vaší jasnosti. Vážený občan Tobiáš byl s rozsudkem náramně spokojen a nešetřil uznáním. Právě proto. A teď jdi. Chci být chvilku sám. Však já tě přeci jenom najdu, Pomněnko. Tak se mi ukáž. Ukáž se mi už. Ne. Tady. Jak ti to sluší na tom trůně? Mohla bys vládnout místo mne? Však ty se to taky naučíš. Zdá se mi, že děláš pokroky. Je to tvoje zásluha. Od té doby, co jsi na zámku, je mi tak dobře. Všechno se mi daří, ze všeho mám radost. A vidíš, mně se zdá, že tvůj rád se mne tu nevidí moc rád. Kdyby ti chtěl někdo jenom slůvkem ublížit, tak ho okamžitě vyženu. O, já se o sebe umím sama postarat. Prosím za prominutí, jestliže ruším vaši jasnosti. Jen mluv, co máš. Chtěl jsem jenom vaší jasnosti připomenout, že zítra přeslavný je den. A proč? Vaši jasnost neráčí se upamatovat. No přece zítra, vaši jasnosti, slavíte přeslavné narozeniny. Ach tak. Upeču ti velký dort. Milá slečno, o to se už postará náš kuchař. A pak, jestli se nemýlím, to nebylo by dost. My totiž zítra pořádáme převeliký ples. Už zase. A nezdá se ti, že by se mé narozeniny obešly bez té slávy? O to snad ne. O to snad ne. Hosté jsou přece pozváni. Nejznešenější krasavice se těší na taneček s vámi. Snad se mezi těmi krásnými dámami najde i princezna, která po boku vaší jasnosti zasedne na trůn. Pomněnko, přijdeš si se mnou zatančit? Já, princi? Já? Slečna je, jak se zdá, rozumná. Nech si své názory a běž. No,
Pomněnko, jsi smutná. Proč? Ne, nejsem, kdepak. Ani dost málo. Pomněnko, zaspívej mi a zatanči. Modrý kvítek u potoka stezkem vadne, žalem chřadne. A pomněnka modrooká nemá potěšení žádné. Po celý den jen se smála a teď smutek v srdci nosí. Asi proto, že je malá, malá jako kapka rosy. Nežije už jako v ráji, hořké slzy těžko stají. Slzy jako hrach, pomněnka má, má strach. Kdo to kdy viděl? Na zásnubní ples vyzdobit komnatu pomněnkami? Věř mi nebo ne, to je kvůli té maličké. Princ je do ní zamilován, pomněnko sem, pomněnko tam. Od rána do večera se po ní schání. Pořád u ní sedí. Do všeho strká nos ta jeho malička. Pan rádce, pojď, rychle. Tak, tudy, pánové, prosím. Tudy, posaďte se, připravte se na můj povel. Zahrajte fanfáru. Bavte se dobře, panstvo. Ať žije princ. Ať žije princ. Jasnosti. Ples byl zahájen. Pomněnku si tady neviděl? Co pak by ta slečna malinká, co pak by si tady počala? Vaši jasnosti, jen se kolem račte rozhlédnout. Co je tu krasavec? Všechny jsou urozené a vznešené. A na tanec čekají. Chci, aby tady byla pomněnka, ať mi hned zavolají. Hudba už začala.
si brát. Mě nikdo nevolá, abych šla dokola, musím v ústraní stát. Tu niše tam svůj sen, prosím ji o pomoc. Než přijde bílý den, kéž s princem protančím celou noc. Na zámku začíná bál, dobře vím, co bude dál. Svatba a koláče, a mně je do pláče, že z prince bude pan král. Poměnko, utři si slzičky, pomohu ti. Jak pak bys mi mohl pomoci ty, takový malinký chlapeček z Leknínu? O, já tě dobře znám a vím, co tě trápí. Proto půjdeš na ten bál. Co bych si tam počala? Princi mne ani nevšimne mezi všemi těmi krásnými dívkami. Také ty se staneš krásnou dívkou, která se princi zalíbí. Jsi milý. A jestli máš takovou moc, ať se stanu dívkou. Třeba jen na jedinou noc. Poslouchej dobře. Půjdeš na ples, ale nesmíš slůvko promluvit. Nesmí tě prozradit tvůj smích. A o půlnoci se zase proměníš malinkou poměnku. Ach ano, ano, chci to i za takovou cenu. Jenom tehdy, kdyby princ požádal o ruku tebe, malou poměnku, staneš se navždy krásnou dívkou. Ano, chci dnes v noci tančit s princem. Chci. Děkuji ti. Vážná společnosti, připijme na princovo zdraví. Ať žije princ, jenž dosud mne nevyzval k tanci. Ať žije princ, který dosud nevyzval žádnou dívku k tanci. Jen buďte veselí, vážení. Do tance, do tance, do tance. Taková potupa.
tančíte překrásně, tak jako vánek lehonce. Nejvznešenější princezno, já nemám tušení, kdo je ta neznámá. Nikdo ji nezval. Já měla s princem protančit noc. Já měla jeho nevěstou se stát. Zácná princezno, princ dozajista se omluví. Nebudu čekat na nic a na nikoho. Princezna Blanka nikdy nežebrala. Ani o princovu přízeň. Promluvte jen, slunovko. Ať zaslechnu váš hlas. To je svízel, to je svízel. Zeptáš se očího, co přivezl tu modrou tanečnici? Odkud ji a co je zač? Ano, pane. Na zítřejší ples se nedostane. A kdyby snad znovu nás chtěla navštívit, zavřu bránu na 100 západu. Sedneme si, krásná princezno, abych do rána mohl ve vašich očích číst. Sedí si na trůně a prince vyhlíží. No, ta se asi dočká. Princ si dnes přispí, malička. Má přenádherné sny. O krásné modré tanečnici, s níž protančil celou noc. Jak byla půvabná ta tanečnice, vysoká, štíhlá. Z půlnocí princi zmizela a ani slůvko neřekla. Nikdo ji nikdy neviděl. Náš princ se zamiloval. Jen počkej, až se princ ožení. Vyžene tě ze zámku. Už u tebe nebude sedávat. Už za tebou nebude běhat jako pejsek. A nikdo už tě tady nebude poslouchat. Princ se probudil! Jeho jasnost princ prosí poměnku na slovíčko. Však už tě čekám, poměnko. Pověz, jak jsi zatančila s princem. Překrásně. Ale přece jen jsem smutná. Byly tam krásnější dívky? Prince zamiloval. Hned ráno si mne zavolal a o ničem jiném nevyprávěl, než o své včerejší tanečnici. Na poměnku dočista zapomněl. Tak půjdeš znovu na ples. Ba ne. Já... Snažně tě prosím. Promění mne v kámen. Nebo kapku rosy.
ať ustaneme soužení. Poměnko, no tak, snad by ses nevzdávala. Běž na ples a pamatuj, že i pro prince je zkouškou dnešní noc. Chceš s ním přece tančit? Mhm. Děkuji ti. Děkuji. Snad se jí nedočkám. Zavolej Poměnku. Slíbila, že dnes večer bude se mnou. Díky. Vaši jasnosti, poslal jsem sluhy pro tu malou slečnu, ale dovolil bych si vaší pozornosti připomenout princeznu Leonku, půvabné stvoření, jako obláček. Půvab v skutku nevídaný. A s tou bych se měl podle tebe oženit? Co? Podívej. Přišla. To bych rád věděl. Kudy sem ta čarodějka proběhla? Všechno je zamčeno a všude kolem přece hlídá stráž. To je mi pěkný pořádek. Už jsem nedoufal, že vás uvidím. Povězte mi, proč jste mi včera zmizela a dnes zas nechala tak dlouho čekat. Máte krásné oči, modré jako Poměnky. A váš úsměv mi připadá také známý. Slibte mi, že neutečete. Nesmíte. Však já vás ohlídám. A teď, vážené dámy, teď bude dámská volenka. Princ čeká na vaše vyzvání. Dívka zase zmizela. Tvojí vinou. A nechoď mi na oči. A... Vážené panstvo, račte prominout, ale prince náhle rozbolela hlava. Hudba, hudba. Nicméně do tance, vážení, nenechte se rušit. Jen zvesela, zvesela, zvesela. Co tě trápí? Princi. Víš dobře. A ty mě trápíš taky. Slíbila si po dvakrát, že přijdeš na ples, abych ti mohl ukázat krásnou princeznu. Co pak bych na ní viděla? Stačí, když vidím, jak tebe utrápila. Krásná je. Něžná a spanilá. Něco jí ale trápí. Jinak by tak smutná nebyla. Nepromluví... Jen se usmívá. Jak bych ten úsměv někde viděl? Má krásné modré šaty, jakoby utkané z modří Poměnek.
A kdyby to bylo vůbec možné, řekl bych, že je ti podobná. Mně podobná? A je ti podobná. Má zvláštní kouzlo, které máš i ty. Když se na tebe zadívá, cítíš, že přečte i tvou nejtajnější myšlenku. Po jejím boku musíš být hned lepší. Dnes večer ti ji musím představit. To půjde těžko. Dneska se vrátím domů k mamince. Ale já tě nepustím. Nač pak ti tady jsem? Už tě netěší se mnou sedávat? Můj tanec už tě unavil. Miluješ dívku v modří poměnek a s tou se taky oženíš. Nevím, co se mnou je. Ta dívka mě poutá. Ale s tebou je mi dobře. Zatanči mi, poměnko. Veselé vážení, veselé, máme dnes nejslavnější ples. Jeho jasnost, náš princ, dnes o půlnoci oslaví své zásnuby. Nic není ztraceno, vznešené dámy, nic není ztraceno. Do půlnoci času dost. Našla jsi jeho jasnost? Ne, pane. A to jsi si hledala? Ano, pane. Tak hledej dál. Takový skandál, taková ostuda. A ta princezna, ta jeho modrá kouzelnice, dosud nepřijela na zámek? Ne. Ale stráže hlídají. To říkám na svou čest. Tak víš, a bez prince se mi nevracej. Poměnko moje. Co pak tu dělá princ, který dnes pořádá svůj zásnubní ples? A co pak tady dělá poměnka, která slíbila, že přijde na ples, abych jí mohl ukázat svou tanečnici? O, to víš, že se přijdu podívat na tvou nevěstu vyvolenou. A hodně štěstí popřeju. Tak jen se podívej. Tohle je ona, má vyvolená, tu mám rád. Poměnko, budeš moje žena? Poměnko, já to věděl, že jsi to ty. Já tě poznal, i když zbyla nemá. Tvůj úsměv a tvé oči tě prozradil. Slyš moje vyznání, poměnko, mám tě rád. Na věži zvon už vyzvání, že se dnes budem brát. Víc žádný zvon nemůže být, než mé srdce.
srdce, když mě princi objímáš. Já s tebou chci ve štěstí žít, klíček k mému srdci máš. Vyzvání zvony na věžích, že se dnes budem brát. Schází mi teď už jen tvůj smích, mám ho rád, tolik rád. Kdo pak by to řekl, že z té malé slečny vyroste taková krasavice? Naše princezna. Jaká pak princezna? To je moje roztomilá holčička, modroučka, jako pomněnka. A co práce zastane, všechno pane umí udělat? O, to je pravda dozajista. Připijím na zdraví naší princezny a prince. Na lásku připijím. A na naše štěstí. Připijím na zdraví všech, kdo se mají rádi.